Ahoj, děti, pojďme pokračovat na straně 56 druhým cvičením. Společně si přečteme zadání. Do rámečků doplň chybějící čísla a příklady vypočítej. Tak co tady vidím? Rozklad, no tak to umíme, 5 plus 9. Můžeme si pomoci rozkladem přes desítku, takže 5. A kolik chybí do deseti? 5. A teďka tu devítku musím rozložit na to, co už jsem použil, na 5 a ještě 4. Výborně. 5 plus 5 rovná se 10 plus 4 rovná se. Ano, 14. Takže tímto způsobem, takhle rozkladem, si mohu, mohu pomoci, když najednou zapomenu výsledek 5 plus 9. No a proč to tady je? Jo, proto. Že ten samý rozklad já vlastně mohu použít v příkladu 75 plus 9. Jenom doplňuji do jiné desítky. Takže tady doplňuji do 80. Takže 75, a kolik chybí do 85? Devítku rozložím na 5 plus 4 a dopočítám. 75 plus 5 rovná se 80 plus 4 rovná se 84. Tak a stejně tak tady chvíličku počkám, vy to spočítáte. Uhum. Ten rozklad je jaký? Plus 5 plus 4 a výsledek 94. Děkuji, kontrola máme. Tak společně jsme si to připomněli a teď by to chtělo procvičit. Tak si tady vezmeme to interaktivní cvičení. Máte tady příklad. Prosím, za chvíli budete vybírat rozklad, který vám pomůže. No a také budu po vás chtět výsledek. Takže 76 plus 7. Tak, který rozklad? 4 plus 3 a výsledek 83. Výborně, takže víte jak. Jdeme dál. 58 plus 4. Který rozklad vám pomůže? 58 plus 2 plus 2. A výsledek? Ano, 62. Další příklad. Juj. 82 plus 9. Tak, rozklad. Kterou barvu? Nebo napověste mi. Aha, tady. Dobře. A výsledek? 91. Další příklad. Tak, kolik? Děkuji. Ano, palec nahoru. No a výsledek? 73. A ještě jeden příklad. 88 plus 6. Tak, co vybereme? Dobře. A výsledek? 94. Dobře, takže jsme si připomněli příklady, kde použijeme rozklad a jsou už hodně ke stovce.